Ahoj lidi, než se vrhneme na nový díl, rád bych poděkoval partnerovi těchto sérií XTB.cz.sk. XTB je online investiční platforma, kde můžete nakupovat akcie a ETF, a to zcela zdarma do hodnoty až 100 000 euro měsíčně. Aplikace XTB je intuitivní a dokáže se v ní vyznat i úplný začátečník. Společnost XTB má českou a slovenskou zákaznickou podporu a její pobočky naleznete přímo v Praze a v Bratislavě. XTB je pod dohledem České a Slovenské národní banky. XTB nabízí mimo jiné také širokou škálu vzdělání, analytického obsahu a sledovat je můžete na YouTube nebo na Instagramu pod XTB.cz.sk. Odkaz na XTB najdete v popisku a teď už se pojďte vrhnout na nové video. Thank you. Našel jsem to tady asi po hodině. Je to schovaný, protože vlastně není to určený jako koncepční fitko, že přijdeš přes nějakou recepci a jdeš. To je to prostě jenom pro nice. Moje klienty. A my se nacházíme u Jacka Babina v... Jak tomu je to transformárna v podstatě, Transformárna, tady se transformují životní sny. Perfektní. A já jsem si přišel pro trest, protože s Jacobem jsem dal vlastně, potkali jsme se na Bali a dali jsme nějaký 2-3 sparingy. Něco jsem se naučil, ale kurně chtělo to ještě pár sparingů, abych to vyhrál, no. Zápas jsem prohrál, takže jsem tady, abys mi dal nějaký trénink, zničil mě. Můžeme si dát nějakou fízu prostě. Nějaký sparring taky zase. Můžeme si dát sparring samozřejmě. A ještě pro lidi, představ se trochu něco o sobě, o to, co tady děláš, ty, kdo to neznají. Tak já jsem Jacob Bína, tohle je transformárna, jsem kondiční trenér. Začal jsem to dělat někdy před 15 lety, vlastně sportu se věnuju celý život. Mám asi v Čechách jeden z nejúspěšnějších online programů, což je Transformer 42. Tady vznikalo hodně videí, tohle vlastně kdysi dávno byla taková stará rozbitá tovární hala, která se teda jako přetvořila na můj sen, kdy opravdu, jak jsem říkal, je to místo, kde lidi jako nemusí utíkat prostě hned po tréninku pryč, ale můžu si dělat svoje věci, sednout si, udělat kóly a všechno dalšího. A co se týče Transformers 42, tak ty se tady vlastně všechny natáčely a vlastně díky tomu programu samozřejmě se tahle věc celá mohla zmodnit, protože, jak jsem říkal, díky té skvělé komunitě, kterou tam máme, tak se tohle prostě mohlo stát, no. Cool. Tak se to tady pak projdeme, si nás provedeš. Provedu vás se radostí, to bude jako MTV Cribs. MTV, to jsem zraven. Hello, podívejte, tady dneska spím a tady zítra hraju na PlayStationu. Hned po vstupu, když člověk vyjde těch 100 schodů, vole, tak je to... Není jich 100, jako myslím, že jich je třeba 30, jako. A to bude tím, že už mám dneska dvě fáze za sebou, no. Tak to bude asi příjemný na ten trénink. To bude hodně příjemný. Jsem zvědavý, co? To bude hodně příjemný. A vlastně pak lítáš na Bali, tam jsme se potkali. Je to tak. Vlastně Bali se momentálně stává se naším druhým domovem. Tam jsme začali dělat nějaký projekty ohledně cvičení taky, ohledně gymu. Ještě jeden tam je v plánu a jeden obrovský, s kterým budu moct vyjíst okolo asi října už, nebo možná září. Budu moct vyjíst ven, je to teda jako velice zajímavá věc a je to momentálně v Indonésii věc nevídaná. Takže vlastně další skvělá věc, kdy se hodlám dostat na pole Indonésie. A necháme v utajení. Necháme zatím v utajení, ale bude to boží. Do té doby si zatím jen kupujte Transformers 42. Ty je dostaneš zadarmo, protože jsem slyšel o té sásce, tak ty máš ode mě zdarma. Jenom prostě za to jsou tady Angličáky. Vypípej to, 100 Angličáků. Tady je jenom 10 angličáků, to je prostý slova a neboj. Hele, dám ti v oba dva ty programy, co mám 30 dní a 30 nocí, tam je jenom cvičení. A ještě díky tomu Transformers, tam má 42 dní nice, i jídelníčky. Až bude vycházet tohle video, tak Pája kameraman tady napíše svoji váhu a pak dá 30 dní s Jacobem a nějakým dalším videu si ukážeme. Tak jo, to je docela dobrý nápad. To je cool. Tak super, to je domluvený. Protože Pája tady žije se mnou ty videa, takže... Kamo, ty to odžiješ, ty asi těch 30 dní. Tak to odžiješ, takzvaně. Ještě si s náma rád dneska workout. OK, takže Bali, cvičení, transformace, jak jsi říkal, 15 let, že to děláš. Já vlastně jakoby celkově, jako, jasně, tak cvičím nějak od dětství. Mm-hmm. Ta část, kdy jsem odešel po škole a vlastně věnoval se hlavně hodně kapele, jsem zapomněl říct, vlastně ještě mám kapelu Skyline, který jezdíme teda v podstatě po celém světě, teď už teda momentálně víc po tom evropském českém rybníčku. A tam jsem v kapele dokonce asi nějakých 18 let, 19 let. Aha. A vlastně jednu chvíli jsem si zjistil, že nemůžu samozřejmě žít jenom jako kapelou a tím kapelovým životem, že by mě to asi zabilo do 40. A tak jsem vlastně se vracel k tomu, co mám nejradši, což byl právě sport. A začal jsem dělat kurzy u Petra Stacha, tím, že jsem vlastně byl vyučený potravinář,
tak jsem k tomu neměl moc daleko, takže vlastně se ta oblast výživy mě celý jako život zajímala, bavila. A vlastně se spojily ty dva obory, které jsem dělal celý život, a pak už se to samozřejmě jenom rozvíjelo. To, co mě zajímalo, což bylo cvičení a okolo toho jídla, tak se člověk jenom dál neví. Stejně je to opravdu jenom o tom, jako pokud tě to zajímá, musíš číst, dozdělávat se to, co platilo dřív, neplatí dneska. Takže... Ty bys mohl být možná muzikant s nejlepší fízou v Česku, ne? To je těžký, jako... To byla nějaká výzva, ale... Že jako neznám moc lidí, tak jako jsou v kapele a takhle, co mají, třeba dělají sporty, ale... Tak doufám, že fízu, tak jsem kondičák, no jak bych mohl fízu mít, byl docela. Pecka. A teda... Nic, pojďme se asi mydlit, bo. Nejdřív tě namydlíme, pak tě zmydlíme. Pojďme se podívat, tady po tom brutálním hustým... Pojďte se podívat, všechno vám tady ukážu. Pěti. MTV Cribs, vítejte MTV, pojďte dovnitř, pojďte dál. A pojďme dál. Takže nacházíme se v hlavní hale, tohle to je část pro box, judo, keramiku. Na! Strašně ten pytel dostal. Zlomená noha. Samozřejmě tady je kavárna, no, tady se nacházíme v kavárně, protože zde všichni po ránu sedí a kontrolují ty, co přijdou, nebo ty, co už jsou tamhle, takže máš krásný rozhled na ty, co už makaj. Díváš se, trpí. A vidíš přesně ty všechny ostatní a ty v klidu můžeš ještě sedět. Ranní první schody vedou nahoru, lehké schůdky. Zde máme kuchyň, kde vlastně každý ráno dostanete snídani. Tady dostaneš tady království kuchyně, snídaně a všechno, což je velice důležitá věc, protože hlad je největší nepřítel. A pokud se přirovnáváte k autům, tak pokud chcete dobře jezdit, potřebujete dobré palivo. Takový malý nákladňáček. Jasně, tak pojď nákladňáčku. Zde je sauna a tady má každý svůj vlastní skřínku. Tam si dáš věci. A vlastně v té skříni už ti zůstanou, máme tu pračku, sušičku, o všechno se postaráme. Vlastně je to takový jako tvůj druhý domov, kde můžeš cvičit, pracovat, chodit do sauny, hrát PlayStation, jezdit v autě na PlayStationu, jezdit ve VR-ku. Je tady všechno, jo. Tady samozřejmě stačí vytáhnout sedačku. Tady máš playseat a vlastně máš hned auto. Strčíš si na hlavu helmu a vlastně nevíš, že jsi vůbec tady. Takže... Tohle jsme třeba jako, tohle je jedna to Finchmaker věc. Tohle je masakr, jak je to. Kamaráde, jedna ta skříň mi trvala třeba 8 hodin. To je ze základu. 8, no, úplně ze základu to vyleštit. 8 hodin udělat tu skříň, jo. Strašný projekt to byl. Ostatní už jsem radši nenastříkal. Jakoby tohle je mrazák na mrtvoli? To je mrazák na mrtvoli, přesně tak. Moje teta, vole. Tvoje teta moc mluvila. Tohle je vlastně moje pracovna, a.k.a. když si potřebuji na chvíli lehnout, tak je to i spárna, a.k.a. kino, a.k.a. tam je červený světlo a tak dále. Takže když tady třeba pes k sebe, takže se tady poležím. Prostě dá se tu pracovat, dá se tu natáčet. Můžu tady natáčet i hudbu, jako když potřebuji něco rychle udělat pro kapelu. Takže si to tady jenom spustím, připravím si zvukovku, připravím si počítač a můžu tady nárepovat nějaký hity, třeba Entity, dva špalíky čerby, letěl z elektriky bez klovouk, boss, na tleku si nos. Oh yeah. Yeah, shit, zabil. Zajímá mě, jak dlouho tady, kolik času tady trávíš týdně? Tak od rána jsem tady nějaký. Je to hnusný, když ti to řeknu. Tady je to hnusný, podívej. Pojďme jinam, tady se mi to tak nelíbí. Takže, toho času kolik tu trávíš? Hele, chodím sem na 17:30, někdy dřív, do 12 do 1 jsem tady vždycky, vlastně, kdy je ten hlavní nápor všech těch lidí, co sem chodí. Většina lidí chodí ráno, většina lidí má vlastně home office, nebo se to může nějak zařídit a vlastně skoro drtivá většina chodí ráno, protože je důležitá věc, kterou se jim snažím vštípit, že nejdůležitější je spánek, to znamená, že před spánkem klid, takže tolik lidí na večer vlastně nechodí, pokud třeba nemusí, nebo pokud nemají dvou fáze. Jo, ale vlastně to hlavní gro je tady vždycky ráno. Yes. A tedy nějakých 8-10 hodin tu jsem, takže proto tady mám vlastně absolutně jako celou výbavu, celoživotní výbavu nezvaně. Prostě tady bydlí.
prostě tu nebydlel jsi tu někdy, jakože... Ale jako bydlel jsem tu, když nám předělávali barák. Ale ještě dobrý, jako, to ještě je dobrý důvod. Ale je to v pohodě, dá se to. Ještě mě zajímá, aby si řekl jenom vlastně to, co jsi řekl mě, ten koncept a ten plán, ten transformer z těch 30 dní, 30 nocí, že na jakým to filozofii je to založeno. Jasně, hele, jsou vlastně dva ty programy. Těch Transformer 42, to je 42 dní, kdy máš tréninky a jídelníčky. Je to vlastně online tréninkový program se vším všudy. Je to, co je jako hlavní, co bys měl držet, a máš tam různý kousky všeho. Když to těch 30 dní a 30 nocí, co tě právě zajímalo, je postavený vlastně na mindsetu a cvičení, kdy počítám s tím, že ten člověk teprve se potřebuje dát do nějaký kupy a potřebuje teprve dostat ten hlavní podnět, a to je hlava. Prostě bez hlavy nebudeš dobrý sportovec, bez hlavy nebudeš dobrý přítel, bez hlavy nebudeš ani dobrý v práci, nebudeš vůbec nějaký. Takže prostě 30 dní a 30 nocí je fakt hlava. Je to prostě, ráno dostaneš nějakých 4-5 minut prostě vždycky nějakou informaci do hlavy a k tomu dostaneš trénink. Jdeš jenom každý den pod ní. Je to rozdíl mezi i těma tréninkovými programy, že každý den máš něco. Ne, že bys každý den sice cvičil, ale každý den máš fakt něco. Dostaneš, udělej tohle, zamysli se nad tímhle a prostě ty píšeš si, zamýšlíš se a tak dále. Dobrý, ne? To ti dám taky. Už to asi nepotřebuješ, ale tak dostaneš ode mě mindset. Chci. Vždycky se hodí. A kolik lidí se vlastně přetransformoval, kurva? Jakože Transformers, no, jsou to nějaký 10 000 lidí, no. Krásně. Jakože unikátní, chce se zakoupil program. Jo, je to nice. Tak už. To už je dost lidí, sakra, to by se nám sem nevešlo. Na po ulici občas potkáš nějakého Transformera. Většinou jo, ale podivu je potkávám na koncertech, potkávám lidi, my tě známe z Transformers. A vtipný je, že když někde třeba běháš, tak na tebe mávaj, že vlastně tě znají vlastně třeba jenom z těch videí. Nice, jdeme se transformovat, potřebuji si. Pojď. Vole, bestie být, takže dopadný. Bestie být, být bestie vlastně. To má dva významy, bestie být. Mlátit bestie, no, jasný. A být bestie. Být bestie, ty vole. Ještě si můžeš vyjít stále nahoru, do obejváku, jestli chceš. Hluboký. Jo, tam se nedá normálně. Ano, tam se ležeme po žebříku. Opatrně, jenom nespadni, nevrsím to. Ještě nikdo nespad, vole, musíš být první. Podívej, tady je vlastně, ahoj. Tady je vlastně, máme druhou část. No, tady je čtecí křeslo, kdyby jsi chtěl číst. Jo. Tady je televize, tamhle ty kola vlastně se přitáhnou. Je tyhle kola. Takhle se přitáhnou vlastně k té televizi. Tam je PlayStation a na těch kolech se vlastně jezdí dlouhý závody. Tak jde se tam ještě jedno, jo. Vlastně, teď je tady komp, jako připravený, protože se hrálo něco jiného. Ale vezmeš ty dvě kola, dáš je před tu bednu a hraješ Zaklínače, Mafii, GTAčko. Cokoliv, co se dá hrát jako na delší dobu. A pak vlastně ty tréninky tolik nebojí, protože hele, tyhle ty kola od konceptu jsou dobrý v tom, že jet a hrát fakt není problém. Jo, takže šlapeš a hraješ, prostě normálně bombíš. Není problém jet a udělat prostě 50 kiláků. To je hodně. Dobrý. Jo. Takže můžeš, hele, můžeš cvičit, i když se bavíš. Není čas ztrácet čas. Pecka, takže lidi, kdo má problém a nudí ho to v gymu, třeba transformára je správný domov. Je, hele, hledáme, jsme takový Jan Amos Komenský ve světa fitness. Jako cool, nikdy jsem vlastně neviděl nic takového podobného v Československu. To jsem velice rád. Jako viděl jsem různý věci, zajímavý, ale tohle, to je jedinečný. Tak to jsem hele rád, to mi samozřejmě dělá radost. Ty jsi spermá, nebo to jsou ty? Ne, to smrdí, tak ty míš. No tak jsem to já, sorry. Ty krávo, jak ti to poslal na hlavu. Ježiš, to je skvělý. To zbyl ty vole, jak jsi normálně počkal, ty vole. To měl vychytalý, ty vole. Připravený velice, ty vole. Základ je, že si ty ramena před těho spáninkama pořádně unavíš, takže nelítej žádný knockoutový údery tady. Zásadně. Všichni jdou, mají ty ruce tady osvěšený a jsou rádi. Tady.
třeba na středu. A jdeme. Všichni. Jo, a jdeme. Vydrž. Tak, a nehneš tím kolenem. Koleno je rovně. Vidíš, směřuje v ose, dostanou níž. Tak, a jdeme. Já jsem měl střed. Dělej, tak, tři, čtyři. Pojď, pět. Pojď, to je ono, pojď. Šest, pojď, sedm. Dobrý, vždycky osm, pojď, dělej. Devět, deset. Píčalo. Pojď. Pojď. A jdem, pojď zaber, teď dělám. To je ono, ty vole. To je zase nějaký zranění, takže nebude. Nebude. Já to jenom přičáčky. Super. Ponožky. Já nemám vlastně bolest, ale hezký. Teď jdi svůj. Tady nějaký beautiful eyes. Klasiku znáš, asi tohle točíte to? Někdy točíte? Ne, tohle ne. První, kam to dáme, je na rameno. Tak, a na to dívej se, jo. Pohyb, pohyb, hop. Trošku, jsem nezvlád, jo. A na rameno, chodí, hop. Rotace. A bez toho pohybu dělat. Nedá jaká ani se pohyb. Hop. Hop. A zpět. Tak, dobrý, dívej, pomalu. Pohyb. Celý. A sem. A na rameno, ne, zase. A jak je zase. Jo, jdeš. Jej, Tome, pojď, to třeba na video. Ale si půjď. Jeho, na JJ. Hop. Sypej to tam. Jedem. Hop, pojď. Na jednu a zase na druhou. Hop, na druhou, a jedem na druhou. Pojď, je to skvělý, hop, a na druhou, pojď na druhou, pojď, dobrý, Facebooky. No, jsou dutý. Co dělat ty ramena, opatky, vole, nezní zdravě. Co si to je to? Něco pekelný. Když za ramena, jako na tricepsy. Tak, přesně. Výpad. Vytlačíš dopředu, bokty k sobě. Teď se chytí tady, chytí si je tady přesně. Sekno kouto. Dobrý. Neskoušejte to doma, prosím. Tak ale, pomalu. A ne, narovně mi je rovně. Rovně mi je narovně, jo. Nezatrakuj se mi. Tak, přichoz. Jo, pěkně, hop. Nas. Moc to nezdá, viď? Jo? Je to sranda. Přijďte do transformárny. A tak tohle budeš dát do pohodě, ne? Tak se mnou se to hned utrhne. Svojím vyrábené vlastně si. No právě. Ale počkej, tam se mi to... Nic. Celý. Jsem byl loket, no. A Karol. Počkej. Co ještě tam? Co ještě štipínek, jo? Počkej. Já si štipínek. No, ale co? Ale to zvládneš. Dej tam celý ty ruce, prostě tam co nejvíc, jsi po lokty, jo? Tak. Teď se mi hluboko. Teď se mi hluboko. Chytí se nahoře, trošku přitáhni lokty pod tělo. Tak,
A přidáně, přidáně toho typu těla. Tak, pomalu, a ne, obej. Tak, přesně. Opatrně, no, nejdřív rozehřívat si jaký kol. Radši, že jo, dobře. Máš pěkný, od nás si v podstatě nikdo nechodí s prázdnou. Vždycky každý za svůj výkon si něco zaslouží, ty dostáváš za týho budištěka. Jo, to jsem si vždycky přál. Tak teď už ho máš. Vždycky prostě každý den by měl být správně odměněný, tak tady ode mě máš odměnu. Za ty městský kopy, víš? Za ty mý prázd. Za to moje červený ouško. Spamo. Zlomený palec, červený ucho. Bylo to fajn. Děkuji, že jste přišli. Odpečováváme tady transformárnu. Ty si zastav se klidně bez kamer. Jo, to je pecka místo. Co máš proti mě? Nemám nic proti tobě, můžeš se stavit, ale můžeš jako i bez tý kamery, kde tě přijdeš. Jako. Pájo, ty hubneš. Pájo, ty máš ode mě program, když jsi jasnej, za 30 dní se ti zkontroluji. Přesně, budeš mi pekáč. No. Nebo pekáč budeš mít, kamar. Nevím, jestli budeš mít pekáč, každopádně, protože na tom budeš úplně. Zase o kousek líp, hlavně tady. Yes. Vždycky to nejvíc. Přijďte se podívat na Jasona. Jasona Momoa třeba. Přijďte se podívat na Jasona. Tak to byla svouká rána. Tady Jason, mějte se skvěle.
Výborně, Pavle, na Skyline, kdy máte příště přes... Máme vraci a to teď, to už asi nesmíte dostříhat, takže... To mají za dva týdny. No, tak nejde jako rovně. Tak si to najděte. Jděte si to na stránkách. Yes, děkuju. Ještě jednou díky. Za. Mějte se, čau.